Máme tu Fiat Uno 75 koní. Máme tu Paťa Snorri. Byl sa vyscat. Moja noha. Zašpinený od volántu, poraďa jen. Zašpinený je od volántu, že vraj. Nebo jezdí jak Fittipaldi a tu máme Budhu, to je naša Budha. Budimír Plesňozubý. A už mu dává na zpátečku. Už mu dává. Jo, boha. Páťo to zredil po svojej mocovi tú jazdu. Ja to vidím ináč, jak doga. Tu je stará. Ja nic nevím. Stará, co furt mrňuje. Ty si kokot, Paťo. Čeléky. Natočím, jak Paťo kupluje. Bude kuplung. Touvne si trošku, lebo na konci trate sme. A jde kuplovat. Lepší jezdíš, jak stanu MBC. Jedna. Neutrál. Idem včel jezdit jak můj dědo. Nevěříš. Tak